Takže čau, já jsem Staneček 11 z GameKeeper.cz a já vítám u pokračování naší série Farming Simulatoru 22. Já ten statek asi postavím. Jo, takhle. Ale tady určitě byl defaultně, tak já ho tady postavím. Počkej, tak schválně, změní herník. Yes, my tady můžeme vprovazovat ty cartridge takhle. Projmu si vlak za 1000 na hodinu. 1000 na hodinu, okej. Okay. Dobrý, v pohodě. Co to je tady za gang černých dodávek? Hele, tak já bych se teďka přesunul k nějaké další činnosti, bych řekl. Možná bychom mohli teoreticky postavit i trošku tu farmu. To bychom možná mohli. Jenom nějaký takový jako fakt základ. Aspoň si tím ukážem i jako jak to tady funguje, trošku ty funkce té stavby a tak dále. Aby jsme to tady mohli tak nějak jako třeba i zaparkovat kombajn a tak dále a tak dále. Ale jako záleží, nebo takhle, já se podívám, kolik tam třeba stojí nějaký základní přístřešek, no. Protože aby jsme jako byli v pohodě tam cenové nějak aspoň trošku, protože my si musíme pak samozřejmě koupit ty další vybavení za traktor, no. Palety si vyrábět hele nemusíme, ty tam máme prostě automaticky. Ty se nějak asi neřeší, ani si je kupovat nemusíme, to tam prostě naskočilo samo. Hele, takže já si myslím, že by bylo docela fajn. Tady asi teďka, já se mrknu. Hele, výstavba, jo. Super, a tady teda máme ty různý budovy. Přístřešky, nějaký jenom základní, aspoň to, ono to není úplně levný, koukám. Ale jako dá se tady najít, třeba otevřená garáž ze dřeva. No ale tam teda ani ten kombajn nedáme. To bychom museli mít trošku něco většího. Velká garáž ze dřeva, no s tím už by se možná pracovat dalo. Asi se, jo, nebo jsou tady takový ty klasický, co byly v 19 a ty jsou mega levní. Oproti tomu jako velká garáž. No jako já fakt nemůžem tady utratit úplně jako 100 000 za přístřešek. Počkej, tenhle má, tohle je docela zajímavý, protože to má solární panely na střeše, takže tam máme zisk z toho. OK. To by třeba mohlo být docela zajímavý. No jako nejvíc se vyplatí tyhle ty přístřešky. Seník. Už jsem napsal, že to je seník, tak jako můžeme tam dávat teoreticky seno, no. Čistě teoreticky. Jo, mimochodem tady by měly být i statky. To stojí 150 000. Já bych ten statek jako koupil už jenom z principu. Ale my ho vlastně budeme muset koupit, aby jsme mohli posouvat čas, co? Mně tak napadá. A tady je to docela důležitý, jako. Ten statek asi budu muset chtě nechtě koupit. Protože my bez toho statku, jako. Nevím, kde oni mysleli, že ten statek si postavíte. Řekl bych, že tady. Možná. To já ten statek asi postavím, protože. Že můžeme to nějak otáčet jednoduše? Jo, takhle. OK. Já ten statek asi postavím. Jo, takhle. Ale tady určitě byl defaultně, tak já ho tady postavím. Ono jde totiž o to, že my nebudeme moc posouvat čas bez toho, podle mě. Protože tam nebudeme moc spát. Tak aspoň se podíváme do toho, jak to vypadá. Ale jako stojí to 150 000, což není úplně málo. Ale já to postavím. Tak. Máme tady, ano. Myslím, že jsem to víceméně postavil tak, jak to jakože mysleli původně, když byste dali ten režim nový farmář. Tak tady máme aspoň takhle docela dobře. O, máme tady garáž takhle. A tady mimochodem v té garáži to mě docela zajímá. Je změnit herní kartridže. Nejsou dostupné žádné kartridže. To mě docela zajímá, protože tady byste měli mít nějaký přehled těch různých sběratelských předmětů. Minimálně o jednom už z těch prvních dojmů víme, kde se nachází. Takže to bychom se na to mohli mrknout. Po případě tadyhle. Šatník máme, jo, tady se můžeme měnit to oblečení, tak to můžeme přímo takhle z garáže tam mít jako do šatníku, OK. A pak tady teda máme možnost spát, jasně, klasika. S tím, že teda bohužel, pěkně, no, nemůže mít jen tak úplně dovnitř. Že bychom tam prostě jako procházeli interiér, což je možná škoda, na to si rád vzpomínám v Platinovce 17. To tam bylo mega vymakaný ten interiér toho baráku. Ale máme tady aspoň takhle tu garáž, tam můžeme potom zaparkovat třeba toho pick-upa.
Takže jako tohle je fajn. Já doufám, že tady třeba bude moct i upravovat jako konfiguraci vozidla. To by se docela hodilo, ale nikde to tady zatím nevidím. Takže tak kam koupíme ještě něco special, na to potom nějakou dílnu nebo něco. Ale víte, co uděláme? Hele, podíváme se na hrad. Tam jsme totiž tohleto jsme už našli předtím v těch prvních dojmech. Tak tam zkusíme naběhnout. Ok, nebudu úplně horolezec spray. On se dají do hradu, přesně tak. Je tomu tak. Je tomu tak. Prý tam jsou dvě, jako v tom hradě. Ok, tak se můžeme trošku jít to. Trošku se můžeme podívat tady dle. Já jako vím, že jsme předtím... Tady je úplně ta zvonice. Jako třeba mně se hrozně líbí i ta mapa jako taková, jakože tady třeba ten hrad vypadá taky fakt pěkně. Myslím, že jo, tohle je jedna videorní kartečí, což mimochodem se mě udivilo, že za to získáme 50 tisíc, jo. A jich tady 20 po tom herním světě. OK. Takže to máme první cartridge a... Nevím, jestli tady teda ještě nějaká druhá třeba na tom hradu. Ale můžeme zkusit, jak to bude fungovat v tom v té garáži s tímhle, klidně. To bychom klidně mohli zkusit. Počkej, já se zkusím bude na tuhle stranu, tady jsem možná ještě nebyl. Toť otázka, ale jako... Obecně ta mapa musím říct, že vypadá... Tak dobře, nedá se jít dovnitř? Asi ne. Asi úplně ne. Pěkně. Ale jako super. Tady budou určitě různý zajímavý místa. Jako celkově skrytý na té mapě, takže to musíme postupně jako objevit. Třeba tady dejme tomu to vypadá. To je tak jako stranou záhadně a je to takový, že se... Já se pak podívám autem, když tak si uděláme nějakou turistickou vyhlídku. To bychom když tak mohli. Tak, každopádně tady máme teda statek. A když naběhneme sem, tak tady bychom to nějak měli mít. Počkej, tak schválně, změní herník. Yes, my tady můžeme provazovat ty cartridge takhle. Pěkně. Yes. Ideální. Ideální. Pěkně, no. Tak jo. Tak, že bych tam ještě to, nechceš zasít pole? Hele, ono, my nemůžeme jen tak jako tady něco zasít, nebo záleží jak co, ale my se musíme řídit jako podle toho kalendáře těch plodin. Protože to nemáte už jak v 19.6, tam můžete dělat kdykoliv, co chcete, ale tady se musíme tak nějak držet i, tady momentálně bychom mohli zasít akorát řepku, anebo prostě třeba trávu, že jo, ale nemůžeme zasít třeba, já nevím, oves, nebo něco, co bychom třeba chtěli. To ještě se musíme rozhodnout, jakým směrem se budeme tam samotně posouvat. Ale v každém případě tady jako se to nějak potom vymyslí. Když tak pak posuneme čas nebo něco. Řekl bych, že jako dal by se koupit ještě nějaký pozemek, ale my musíme potom jako to nějak vychytat s tím vším, tyjo. Aby nám to tam jako zůstaly nějak finance ještě na nějaký vybavení, třeba i nějaký secí stroj a tak dále. Nějaká mise by samozřejmě taky šla udělat, to je jasný. Jako to, když se na to tady podíváme, tak my tady máme samozřejmě klasicky zakázky. A jsou i takhle rozstřízený, koukám, je to takový přehlednější. Hnojení, postřik a nebo sklizeň. Tak jako dalo by se udělat sklizeň, počkej, řepka na poli 40, jak je to velký pole? 40, to je hnedka vedle u nás. No tak jo, hele. Tak uděláme zakázku, tuto, to bychom možná mohli. Ale použijeme vlastní vybavení. Nedáme vypůjčit, ale dáme tadyhle... OK. Přijmout zakázku. Hele, a už můžeme možná... Počkej, schválně. Můžeme využívat víc... Možná už můžeme aktivovat víc zakázek zároveň oficiálně tam. Vypadá to tak. Tak počkej, hele, já dám... Tady dám na tohle vypůjčit. Jo, můžeme mít oficiálně... Můžeme mít víc... těch zakázek zároveň. To je super, to je super. Tak já jsem na tuhle tu zakázku druhou dal vypůjčit techniku. Co? Tam, počkej, jak tam máme ten panel vlevo dole? Částečná šířka. OK. My to teda budeme muset ale naplnit ještě. To je takový jako detail. Tak to nevím, jestli teďka budeme plnit. Ale já každopádně vezmu teďka asi, to z toho můžu klidně sundat tu lištu rovnou. Dokonem, jak se tady budeme tu farmu, tak tady budeme mít docela pěkný pohled. Ale je fakt, že ty větý kole na tom poli vypadají fakt dobře, nebo jako působí to dost dobře, musím říct. Tak, já tady teda... Sklizeň ti nepůjde dokončit.
Jakože by tam byla nějaká chybka. Zatím. No, tak uvidíme, hele. Já to zkusím sklidit a uvidíme. Tak, hele, sklízíme a to tady máme teda, jo, tady máme řepku, ok, tady ta textura vypadá dost jinak. Tak. O, to by šlo. Je tam chyba, nejde dokončit zakázka. No, tak já to zkusím. Už počkej, teď mě tak napadá jedna věc. Jako v 19, co vás nutilo dokončit tu zakázku, tak je ta, že... Tak je to, že jste nemohli vzít jinou zakázku. Jak je tady pojištěný to, že... Když tam budete aktivovat dokola pořád všechny zakázky a pak je nikdy nedokončíte, ale jenom budete mít prachy z těho všeho. Ale uvidíme, uvidíme, uvidíme. Zkusíme, uvidíme. Já tady teďka jako... Sklidím trošku to pole. Tak. Asi si to vezmu tady takhle, aby jsem se tady potom mohl jako nějak otočit. To by chtělo. Aby jsme asi mohli. To vezmu takhle okolo, protože... si myslím, že se mi komplet tohle pole vyjde to kombajnu. Ten kombajn má možná zbytečně overkill. Jako možná bychom se mohli koupit i další pole, no. Čistě teoreticky. Dej pracovníka zkus aspoň. Víte co, tak já dám zaměstnance, já dám pracovníka na to hnojení. A podle mě tam defaultně bude, že si doplňuje hnojivo a tak dále. Což je defaultní nastavení v 19, tak hádám, že tady to defaultně takhle bude nastavení taky. Přesně tak. Takže zkusíme... Já tady zkusím schválně tomu zaměstnanci, jo a koukám, že tady tam to ukazuje i... Počkej, ne, co je ten vykřičník tam? Jo, to je lokace, kam to máme prodat. My to máme prodat totiž tak, že odjedem vlakem mimo, jasně. OK. A jinak to je teda, na to nám bliká to pole a je to teda pole číslo 36. Tak já hele zkusím, zase ty srnky, tam jedna se najednou objevila, dobře. OK, v pořádku. Hele, já zkusím tady dát... Vytvořit úkol. Práce v terénu. Tak, a ta pozice cíle, já to teda zkusím dát jako... Jako takhle, dejme tomu. Ne, blbost, já to zkusím dát spíš... Takhle, dejme tomu. Já doufám, že to je myšlení, že takhle jako začne pracovat. Možná, uvidíme. Zkusíme to. Hele, dal jsem tam za úkol jako pracovníkovi dojet. Teď to jako zase nezjídíme a opět. Tak uvidíme, jestli tam dojede a jestli tam zvládne nějak pracovat, trošku se toho bojím. Já mu prostě budu fandit z povzdálí a zatím si budu tady sklízet. Hele, jak tady jde kolem zrovna, to je cool. Tady úplně projíždí zrovna ten zaměstnanec kolem. Jako je super, že jako nevím v jaký fázi to je teďka momentálně, co se týká těch zaměstnanců, jakože... Viděli jsme prostě ještě, že to má občas nějaký problémy, ale když to pak jako bude opravdu fungovat, tak vy prostě tam můžete dělat strašně moc věcí zároveň. Což se mi jako, jako líbí. To je jako super, vy fakt můžete tam jako zaúkolovat zaměstnance na všechno možný. A třeba i v single playeru fakt můžete schopni dělat hodně věcí zároveň. Protože ono, když jste pak vlastnili všechny výrobny, třeba, tak jako, abyste to stíhali nějak zásobovat tady. Jako vůbec. Pošli si na statek traktor, to je pravda, to bychom možná mohli. To, ale počkej, on tady má duel, on tady fakt pracuje asi. Sice teda nezačal úplně od začátku pole, co tam dělají ty zaměstnanci, jen tak teda zaměstnanci. Ty NPCčka. Hele, sice nevím, proč začal od tamať odkud začal. Ale zádně to zvládá a dokonce se tady asi ani nezasekne. Možná ani jak o stromy. Počkej to, jak nám rychle padají peníze. Vidíte ty částky peněz, co nám padají? Jo, ono to je i za ty výrobny, asi pravděpodobně. Ne, to je blbost, že mám zpomalený ten čas. Že ty zaměstnanci stojí tolik. Jo, on nám totiž kupuje i hnojivo vlastně, to je pravda, no. Jest, jest, to je to hnojivo, no, jasný. Kámo, co se tady stalo? To je pořád ještě tohle? To jsou tady pořád. To je znova ta stejná situace, nebo to je od začátku? Co jsme tady tyhle situace měli, tak je to pořád ten stejný problém. To je otázkou. V pořádku, dobrý. Tak, já mu dám za úkol, hele,
Tady samozřejmě teda dojet, tak vytvoříme úkol, tak jít do, jasně, tak. A takhle, takhle se to hodí, aby jsme tam měli toho zaměstnance, teda zaměstnance, respektive ten zator, ten náš traktor s oblečkou, aby tam jsme měli poblíž samozřejmě, to by se docela hodilo. Tak, zajdu úkol, super. Tak a on teda už vyrazil. Yes, super. Ok, cool. Sklidíme tady to pole, ať dokončíme tu zakázku, teda pokud to půjde dokončit. To záleží. Ale snad jo, budeme tomu věřit minimálně. Obhájce štěstí, s trochu pomoci člověk dokáže zázraky. Ok. Tak a to je asi za tu zakázku možná, že plníme zřejmě. Asi jo, mimochodem tady jsme měli mít nějaký progres, ne? Nebo to bude možná až potom odvážení teoreticky. Když se podíváme na ty zakázky. Jo, máme tady procentuální. Ok. U postřiku tam není nic z nějakého důvodu. Ok, dobře. Počkej, plevel na poli znič herbicidním postřikem. Jo, ale já jsem tady najmul sice hezky zaměstnancem, že on to hnojí, že určitě. To tady jako není vidět, co dělá, ale podle mě hnojí určitě. A já mu nemůžu vnutit, aby tam používal herbicidy, to bych je musel doplnit do toho. Ok, to je trošku takový jako lehce záhadný, já se schválně podívám na úroveň pohnojení, se to tady bude vidět. No jasně, on to hnojí, že jo, jim úplně jen tak jako zadarmo, ale oni potřebují herbicidy, jenže ono jako ho nenapadne tam jako si doplňovat automaticky herbicidy. Takže já bych musel jít do obchodu, abych tam doplnil do toho herbicidy ručně. A potom bych to tam teda nechal plnit, jako kam jede. Jako je zajímavý, že se jim chtěl vyhnout, ale už to nedomyslel úplně. To je asi tou prostě tím, že se tady zrovna zasekali ty zaměstnanci, no. To je v pohodě, to se zvládne. Já si myslím, že to pamatuje ten poslední úkol, co jsem tam nastavoval. Takže to nemusím jako znovu tam nějak naklikávat, což je aspoň fajn. Tak, hele, plán je, hele, už tam přijel Zetor, tak dobrý. Už tady dorazil úspěšně. Nevěřím, tak pěkně. Takže, teďka je plán takový, že doděláme tady to pole, dosklidíme a dáme to, nebo vyložíme to do té vlečky. Tak, zase mi to tady nevychází úplně ideálně, ale to nevadí. To nevadí. Jak se kupují zvířata? Hele, ty se kupují přes prodejce zvířat, což je přes ten panel zřejmě tady. Ale to tady teďka nemůžeme si ukázat, tady je obchodník se zvířaty takhle, ale to teď nejde, protože nic nevlastníme, takže když se pak budeme muset někam přejet, jako když tam jsou ty transportní vleky, tak asi jo. Tak to se jako uvidí. To záleží. Záleží, no. Tak, hele, máme to, krásně se nám to tady vešlo. Tak, já to zase vyložím do té naší vlečky. Tadyhle sami se ideální, protože můžeme krásně tady splnit. Vypni, aby doplňoval hnojivo ten zaměstnanec, to by jako šlo, ale myslím si, že pořád by tam asi nedoplňoval herbicidy. Já bych musel ty herbicidy tam koupit, no já když tak tuhletu my si tam zruším. Teďka to na to hnojení. Hele, takže teď to bude zajímavý, protože my teda odvezem tu řepku semka. Jo, my to máme odvést tady totiž jako a Marizon je tadyhle prodejní bod, který je ale prodejní vlakem. A my si můžeme pronajmout vlak a máme tady železniční silo. To znamená, já si vlezu do pronajmout si vlak a pronajmout si vlak za 1000 na hodinu. 1000 na hodinu, ok. Dobrý, v pohodě. Ok, vlak dorazí brzy, 1,2 km, jen mám to tam píše vzdálenost toho vlak. Tak, já tady dám teda... To tam zajdu tentokrát asi sám. Hele, přesypat vlečka, jako já jsem tady zatím to neměl tolik, aby jsme to tam mohli jako zkusit přesypat. Myslím si, že ne, myslím si, že přesypat vlečka nepůjde. Bude maximálně jakože maximálně přeložit ve stylu, že budete mít jako tam danou tu váhu na ten limit té vlečky. Tak to jako jo. Ale asi ne tak, že byste jako jí mohli převážit, že by se vám to sypalo okolo a tak. To asi úplně ne, no. Počkej, já si tady akorát dám železniční silo sever. A to můžu dát označit. Tam jako náhodou netrefil.
Tak a jdem. Takže dojedem tam a naložíme to na vlak a pak tam bude projeden vlak, tam nás čeká už a ještě k tomu za ní platíme, ale tak je to, tím, že to je 1000 za hodinu a my tam máme zpomalený čas, tak by to mělo být jako v pohodě, že jo. Čiže to máme ještě 0,5 jako krát rychlost času, takže to je ještě jako méně než jedenkrát rychlost času, což je jako hodně v pohodě, musím říct. To jako teda. Tak já to vezmu tady, co je tady nahoře, to jo. Musíme si pak pořádně prozkoumat tu mapu postupně, tyjo. No, tak já bych řekl, že plán je následující. Koupíme nějaký aspoň jeden přístřešek na vozidla. A tím, že teďka jako v tom létě máme jenom jedno pole, který jsme sklidili, tak buď můžeme ještě dělat něco podle toho, kolik získáme za tu misi. Buď to zkusíme třeba i koupit ještě jedno pole, což by se jako taky dalo. Záleží, jestli najdeme nějaký zajímavý, který je za dobrou cenu. Ideálně tak, aby jsme to mohli používat do těch budov, co máme. Takže to znamená jako do toho mlýna jedině, tak tam můžeme určitě jako, když tak sklidit nějakou, já nevím jestli nějakou další pšenici nebo něco, co tam bude, nebo třeba čirok bych si zkusil sklidit. Kdyby byl nějaký malý pole s čirokem, tak to hnedka koupím klidně. Tak, tadyhle máme to s železniční silou. Někdy ty NPCčka jako mě až překvapí, jak jdou rychle, ale jako ta křižovatka tam byl trošku jeden menší fail, ale to je detail. To je detail. Tak, já to tady vyložím. Tak. Pěkně. Super. Tak. Oh, cool. Cool, cool, cool. Tak, tadyhle bychom asi mohli. Wow. Mega super. Ten traktor. Ale musím říct, že i vizuál vypadá dobře, jako za mě se to stopro posunulo, prostě i vizuálně, že to vypadá jako fakt dobře. Tak jo, teďka pozor, tím to pro nás ještě nekončí, protože my musíme ještě samozřejmě s tím vlakem odjet. Takže nastoupíme do vlaku. Tak. A já teďka hodím, jo, tadyhle ten. Jasně, tadyhle ten vagón. Otevřem si kryt. Tak a můžeme začít plnit teda řepkou. Tak a doufám, že teda, myslím si, že tohle to bude víceméně jak v tom Alpine Adonu udělaný, že mi tady prostě teďka nastartujeme, počkej co, dobrý, aha, ok, nevím co to tam bylo za animaci. Tak a teďka podle mě my pojedeme s tím vlakem mimo mapu. A mělo by se to podle mě pak prodat jako do té jiné mapy v podstatě. Asi. Už jsem se řekl, že tam ten osobák to pošle, ale naštěstí ne. Takže dobrý. Tak a chceš, aby vlak prodal naložený zboží? Ano. O, pěkně. Další achievement tady ještě k tomu. Takže pěkně, pěkně, tyjo. Hele, tak jo, jak já bych teďka udělal to? Jo, vrátit vlak, to je důležitý, to je pravda, aby jsme zaplatili tady zbytečný finance. To je pravda, to je pravda. Tak, já musím hlavně vrátit ten vlak, protože jinak se nedoplatíme. To je nutnost. Vrátit pronatý vlak, ano. Tak, super. Dobrý. Snad nás tady nestále nějak moc peněz. Doufám, doufám. No a já se hele podívám, tady co se týká těch traktorů, respektive spíš... No jako ten klas je za docela dobrý peníze, co si budem povídat, ale... Traktor hnedka další kupovat asi nebudem, si myslím. Uvidíme. Počkáme, co tam bude za další to, za další možnosti. Jo a tady máme na vápno zřejmě asi jo. Asi jo. Kup starší John Deere, jako to by bylo taky super, ani nevím kolik tam stojí. Jako nějaký starší John Deere by byl docela zajímavý, to jako 100%. Ne, ale my teďka nepotřebujeme nutně jako další traktor, spíš bych primárně asi kupoval teďka jiný věci, ale... Ty jako koupil bych se rád, no, co si budeme povídat, to by bylo jako super, no. A nebo tenhle. No, tak uvidíme, no. Uvidíme. Já bych mohl tadyhle to poslat jako zaměstnance, asi jo. Tak, ať se nám vrátí hezky na farmu. To by mohl. Jo, já tam mám nastavený ten bod, takže super. Tak by měl tam jet asi. Jo a pozor, teď je důležitá věc k té zakázce vlastně, že? No to jo, no. Výsledky 1522. Jo, tak asi to funguje, ta sklizeň minimálně. Tak to dáme pozbírat. Super.
A tohle dám teďka zrušit. Jasně. Tak, ano. O, dobrý. Ale... myslím si, že bychom mohli tam zkusit dát nějaký ten přístřešek asi. Na tu naší farmu. To by se hodilo, ať to tady jako trošku nějak můžeme víc poladit. Tak počkej, já aspoň tím kombajnem tady přejedu. Tak, pokud se tady, já se tady asi přímo nenapojím, já jsem to chtěl jenom posunout teďka totiž. Abych s tím trošku, já bych tam jinak tu založil, já tam asi můžu naložit tu lištu. Asi jo, já, tak asi tady tu lištu zapojím, teda respektive právě že odpojím a poklidím semka. Tak a trošku s tím odjedem tady. Tak jo, ale zkusíme, když jsme si tady trošku uvolnili ten prostor, tak bychom mohli klidně tady postavit asi nějaký ten přístřešek, ale nějaký fakt jako levnej. Já bych koupil třeba tenhle přístřešek, jenže tam ten kombajn prostě nenarvem vůbec. Takže by bylo asi lepší nějaký trošku jako... A tenhle přístřešek zase... Tyjo, tak já bych mohl úplně jednoduše udělat mod na ten Gamekeeper's ze přístřešek. Protože to je úplně stejný přístřešek, co byl v 19, podle mě. Tak to možná pak udělám. Protože to víceméně jenom převedu ty textury. To by mělo být asi na pohodu. No jako nejlíp cenově vychází tohle, podle mě. Tam se toho vyjde jako mraky. No a tohle je teda jako luxus, ale to je teda jako fakt drahý. Že bych tady koupil tenhle otevřený, ale on je taky otevřený, no. Hele, tady nám přijíždí zaměstnanec, zrovna tady přijel zaměstnanec, pěkně, pěkně. No, no, to jako vzhledem k tomu, že všechny ty další jsou fakt drahý. Tak já prostě koupím tenhle, hele, je za 10 000. Tak to je prostě v pohodě. Tak bych koupil ten a dáme ho sem možná. Akorát jediný, co mi tady trošku jako chybí, tak je to, že nemůžete C-čkem zarovnat k mřížce nijak. Že ne, nebo to nemůžete prostě dát jako, že třeba aby to bylo jako, že přesně rovně. Takže to musíte tak nějak jako typovat, dejme tomu. Já to dám tadyhle. Trošku se tam upravil a koukám ten terén, ale to nevadí. Nebo jakože ten povrch lehce. Čekaj, já tady malinko aspoň dám takhle trávu ještě, počkej, tam bude zase. Jo, ale mimochodem vlastně ten výběr té textury je taky mnohem lepší, protože nemusíte dávat tabulátor pořád, jo. Takže jako, tohle je super, no. Tak já tady akorát trošku přidám takhle trávu. No, takhle je to tady trošku jako víc. Zaroste, dejme tomu. Doufám, že to je stejná textura, co tam je v okolí, ale vypadá to, že jo. My tady vlastně můžeme dát i rostliny, takže já tady můžu dát klidně úplně takhle keře, jako což je za mě super. A tady můžu dát takhle trávu, jako jo. To se mi taky líbí, že to můžete takhle jako, protože tam to bylo v 19, když jste se zbavili omylem keře, tak prostě jste, máte smůlu a keř už nebude prostě, no. Takže to je hodně super. Tady můžeme dát takhle keř klidně prostě, jo, takhle. Právě velice přirozeně samozřejmě. No každopádně máme první přístřešek. Pěkně. Pěkně, pěkně. Ok, tadyhle se nám leda co zvejde. Nejsem si úplně jistý, jak moc dobře se nám tam vejde ten kombajn. Co to je tady za gang černých dodávek? Kamo, já jsem to jako nechal, jako přijelo tady docela dost NPCček. Dobrý, já radši jedu, tyjo. Preventivně, já složím si kombajn konečně. Radši jedu. Působili nějak naštvaně. Opět jsem samozřejmě sklopil tady, schodil značku, jak v singlu 19 v té Alpine mapě. To jsou mafiáni, asi jo, no. Asi jo, no. No, jako takhle, ono se to tady teda úplně dobře stejně nevejde. Jako celý. Já tady můžu najít samozřejmě takhle, ale to by se tam už nevyšlo nic jiného, no. Já to asi udělám tak, že prostě tu lištu nechám venku. Ta bude hezky jako... Jo, to bude dobře, hele. Tu lištu tady prostě nechám. Hozenou venku. Ale kombajn schovám pod střechu.
To bude asi nejlepší. OK, ale pro dnešní video ze hry Farming Simulator 22 to bude všechno. Já vám všem děkuji za sledování tohohle z toho videa. Můžete sledovat taky streamy na Twitchi, odkaz najdete v popisku videa, protože tam teďka budeme hrát hodně Farming Simulator 22 určitě. Takže tam můžete dorazit, hodit si tam follow a taky si určitě dejte odběr na tenhle ten kanál, pokud tady ještě nemáte odběr, aby vám neunikly žádný další videa o Farming Simulatoru 22. Je pak v plánu určitě i multiplayer a tak dále, takže máte se rozhodně na co těšit. A potom v popisku videa samozřejmě najdete různý další důležitý odkazy na sociální sítě, na možnost předobjednání Farming Simulatoru 22, nebo po případě samozřejmě máte v popisku videa i odkaz na YouTube členství, případně pomocí tlačítka přidat se pod tímhletím videem a můžete se přidat mezi členy tohoto kanálu. OK, každopádně díky všem i současným členům tohoto kanálu, mějte se, loučím se s vámi a uvidíme se zase příště u dalších videí. Loučím se a čau.